Ahoj, moje jméno je Knight a jsem střídačem pro tento YouTube kanál. Tentokrát si společně uděláme fotbalový review číslo 5. Proč tentokrát to je takhle netradičně? Kde máte svůj podcastový hlas, na který jste zvyklí? Jednoduše, užívá si sluníčko a dovolené a příští review bude opět na něm. I tak si to myslím společně užijeme, v krátkosti to nějak shrneme, nebude to video asi, které očekáváte na půl hodiny, jak jste zvyklí, ale uděláme si kratší díl, kde to shrneme úplně jednoduše, do nějakých těch 10 až 15 minut. Nebudeme to tím pádem nějak zdržovat a pustíme se rovnou do toho. Začneme trošku netradičně a to bude zápas mezi Duklou a Viktorií Plzeň. Na Julisku totiž dorazila nadprůměrná návštěva a to krásných 4725 lidí. Není se čemu divit, protože dorazila FC Viktoria Plzeň po výhře v UEFA Champions League, kde porazila úspěšně Rangers 2-1. Když se na to podíváme před zápasem, favorit byl jasný, Plzeň vyhrála, samozřejmě co by se čekalo. Tým, co pravidelně útočí na čelo tabulky, jenže na hřišti to už vypadalo úplně jinak. Dukla nastoupila sebevědomě hodně disciplinovaně a hlavně s odvahou. Plzeň od začátku držela míč, kombinovala, ale její akce byly bez zubu. Chyběla jim i větší kreativita a Dukla naopak čekala na každou příležitost, jak udeřit. A ta přišla už ve 35. minutě. Rychlý protiútok, přesná finální přihrávka a domácí otevřeli skóre na 1-0. Tento gól krásně vstřelil Jan Peterka a myslím, že se jim to naprosto povedlo tady ten opening takhle vykopnout. A aby toho nebylo málo, o 7 minut později přišel druhý klíčový moment z toho zápasu. Dukla se dostala do pokutového území, faul, penalta a ve 42. minutě domácí zvýšili na 2-0. Stadion vybouchl nadšením a Plzeň byla rázem pod obrovským tlakem. Do druhého zápasu se čekal velký návrat Plzně. Ano, Viktorka měla držení míče a snažila se tlačit, ale proti dobře zorganizované obraně Dukly se nemohla prosadit. Každý jejich útok končil na poslední přihrávce na nepřesnosti nebo na výborném výkonu domácí obrany. Zápas nakonec skončil 2-0 a troufnu si říct, že Dukla vyhrála naprosto zaslouženě. Byla efektivní, využila svoje šance a perfektně zvládla defenzívu. Pro ně je obrovská vzpruha do dalších kol, pro Plzeň naopak varování, pokud chtějí hrát o špičku, musí na hřišti ukázat mnohem víc než jen kontrolu míče samozřejmě. Tento duel je krásná připomínka toho, že fotbal se nehraje na papírové předpoklady. Dukla ukázala srdce a energii. Plzeň naopak ukázala, že i favorit může být zaskočený, i když soupeř hraje naplno. A 3 body tak zůstaly v Praze. Pojďme na zápas v Olomouci, kde se Sigma utkala se Zlínem. Na první pohled vyrovnaný duel, ale kdo se díval, tak ví, že Sigma měla po většinu utkání navrch. Zlín spoléhal hlavně na defenzivu a rychlé brejsky, zatímco domácí byli trpěliví a snažili se soupeře postupně zatlačit. První poločas byl o hledání cesty. Sigma kombinovala, snažila se tlačit přes křídla, ale Zlín výborně bránil. Bylo cítit, že tenhle zápas rozhodně buď jedna chyba nebo jeden přesný moment. A dlouho to vypadalo, že gól prostě nepřijde. Jenže pak přišla 83. minuta. Z pravé strany v 16 se nejlépe zorientoval Daniel Vašulín a pořádně zakončil. Míč skončil v síti a Andrák explodoval radostí. Fanoušci Sigmy šíleli, protože v tu chvíli všichni věděli, tohle je ten gól, který může rozhodnout celý zápas. Zlín se ještě snažil reagovat, ale Sigma už byla pevná vzadu. Do konce utkání si to domácí pohlídali a pod závěrečném hvizdu slavili zasloužené vítězství 1-0. Po tomto krásném zápase se můžeme dostat na zápas mezi FC Slováckem a FK Teplicema do Uherského Hradiště, kde Slovácko hostilo Teplice. A tohle utkání mělo opravdu dramatickou linku, protože domácí museli otáčet. První poločas patřil spíš Teplicím. Hráli aktivně, dokázali využít jednu ze svých šancí a ve 20. minutě se prosadil Daniel Trubač, který poslal hosty do vedení 1-0. Slovácko se snažilo reagovat, ale v zakončení jim to prostě nelepilo. Do kabin se tak šlo za nepříznivého stavu. Jenže po změně stran jakoby nastoupil úplně jiné Slovácko. Domácí začali tlačit, kombinovali, byli rychlí a hlavně přicházely šance. Respektive ne tak úplně šance, jak jsem si myslel, protože byl to Marko Kvasina, který vystřelil na branku a Matouš Trnal si sklepl míč do vlastní brány. Od té chvíle už byla jízda Slovácka. Teplice se dostávali pod tlak a nakonec to nevydrželi. Rozhodující chvíle přišla v krásném centru od spoluhráče a případným sklepnutí hlavou od Michaela Kemenčínka a padnula tam branka. A domácí otočili skóre
na 2-1. V závěru už Slovácko hrálo zkušeně, zavřelo střed hřiště a Teplice se k větší šanci nedostali. Po závěrečném hvizdu tak zůstaly všechny 3 body v Uherském Hradišti. Takže se na to Slovácko ukázalo charakter. Po nepovedené první půli dokázalo zabrat a duel otočit. Teplice si odvezli zklamání, protože měli dobře rozehráno, ale druhý poločas nezvládli. Pro domácí fanoušky to byl sladký večer. Vidět obrat z 0-1 na 2-1. To je vždycky chuťovka. Teďka po 10 hodinách jsem si všimnul, prosím pěkně, že jsem nehrál jenom zvuk, protože se mi přehrála technika, takže je docela sranda, takže jdeme na to. Podíváme se na další zápas a tím je Mladá Boleslav proti Hradci Králové. Mladá Boleslav udeřila hned z první šance utkání. Mareček dlouhým autovým hazováním našel za obranou Vojtu, který přihrál Johnovi a ten i z tečí bránícího Kodeše dostal míč do sítě. Pro hosty se situace ještě zhoršila v 18. minutě. U Hrinčat v souboji prošlápl kotník Mackovi a sudí pod zásou videorozhodčího ukázal červenou kartu. Hradec tak dohrál v 10 hráčích po třetí za sebou. V 26. minutě navíc musel vystřídat zraněný kapitán hostů Kodeš, ale i tak dokázal Hradec rychle skórovat. Davidovu střelu z přímého kopu Mareček tečoval do protipohybu brankáře a ten si stečil balón do vlastní branky. John však odpověděl už po 75 sekundách výstavní ránou z 25 metrů a Boleslav opět vedla. Ve 4. kole sezóny Boleslav opět dala nejméně 2 góly, ale zároveň inkasovala, takže zápasy jsou pořád hodně atraktivní. Divoká pasáž přišla mezi 55. a 59. minutou. Sojka vystřelil hned z protiútoku, centroval na Vlkanovu, který nastřelil Mandouse. Na druhé straně Zedražil bravurně zneškodnil pokus Vojty a Marečkova hlavička skončila na břevně. V 61. minutě Mareček vyslal obloukem Johna za obranu, ten si na levé straně připravil pozici a dokončil svůj prémiový ligový hat-trick. Zápasy Mladé Boleslavy nabízejí v nové sezóně nejvíce gólů. Po 4 duelech mají divoké skóre 10-11. Trenér Mé po zápase přiznal, že červená karta výrazně ovlivnila duel, přesto je rád za první výhru. Naopak David Horejš a z Hradce Králové mluvil o těžkých chvílích, které si jejich tým přivodil sám a o ztrátě kontroly nad hrou po vyloučení. Máme tady další 2 neporazitelné giganty, Jablonec a Slavii Praha. Oba týmy si udrželi neporazitelnost a očekávání byla obrovská. Minulou sezónu Jablonec přehrál Slavii 3-2. Dnes ale favorité přicestovali s odhodláním poprvé si převzít plný bodový zisk. Pražané hned od začátku drželi míč, ale obrana Jablonce byla nepropustná. A pak přišel moment, který rozhodl první půli. Po Elegueho centru z pravé strany se Chramosta, zkušený útočník, netradičně hlavou trefil přesně k tyči. 1-0 pro domácí. To už je jeho 4. gól v sezóně a 3. po sobě. Slavie se snažila reagovat, ale hned 2 stopeři, Ogbu a Zima, museli ze hřiště. Chaloupek s Fulim je nahradili a hosté si vytvořili šance. Oskar Moses mířili těsně vedle. Golman Hanuš ale držel Jablonec v bezpečí. Sudý Vouček a VAR nepomohli Pražanům, když drobné zákroky nebyly posouzeny jako penalty. Po přestávce Slavie tlačila, hledala skuliny v obraně Jablonce. Douděva měl šanci po chybě Hanuše, ale branku netrefil. Na druhé straně Suchan z dálky prověřil brankáře a Chaloupek téměř způsobil penalizovanou situaci, ale sudí zůstal klidný. A pak drama posledních minut. Začátek 5minutového nastavení a Slavie se dočkala. Provodův centr Hanuš vyboxovali na hranici vápna, odkud Douděva nádhernou střelou přesně k zadní tyči srovnal zápas na 1-1. Remíza, Jablonec doma stále neporazený, ale Slavie ztratila poprvé body venku. A tak se loučíme s dalším napínavým ligovým střetem, kde ani jeden z týmů svou neporazitelnost neporušil, ale dramatické momenty a góly nás drželi až do samotného konce. Následuje další zápas, tentokrát Karviná proti Bohemians Praha. Bohemians přezdívaní Klokani potvrdili svou nadvládu nad Karvinou. V posledních 10 ligových zápasech proti Slezanům bodovali hned 9krát a i tentokrát zůstali vítězi 2-1. Stejně jako přesně před rokem pro Bohemians jde o 2. výhru sezóny. Karviná naopak doma padla už ve 4. z posledních 5 zápasů. Slezané z zápasu vstoupili na bytí po vítězství v ostravském derby. Už v 11. minutě uvolnil Božek Gringa, který se střelou po zemi podél brankáře Reichla, prosadil a zapsal svou 2. ligovou trefu v karvinském dresu. Domácí se snažili reagovat. Nebezpečné byly Boháčovi hlavičky, Kadlecovi střely z úhlu i akce Okokého, kdy musel Kamera zasahovat.
Matoušek ale po přihrávce Kadlece ve 42. minutě šťastně skóroval. Míč přeletěl Krčíka i golmana a zapal do sítě. Pro Klokany to byla první druhá branka sezóny po 384 minutách čekání a Matoušek si tak zopakoval loňský výkon z Gajeviné. Po změně stran domácí ožili. Bužek vysunul Ayoashio, ten ale o kousek minul tyč. Na druhé straně Hilál sám na Lapeše neuspěl. Rozhodující moment přišel v 83. minutě. Ex-kajvinský Siny Javský poslal z levé strany přesnou přízemní přihrávku na malé vápno a Drchal zblízka zpečetil vítězství na 2-1. Svou první ligovou trefou sezóny Kajvina i přes závěrický nápor neskérovala a ztratila body po 7. z posledních 8 domácích duelů. Bohemians potvrzují, že Kajvina není jejich rivalem a zůstávají nepříjemnou překážkou pro Slezany. Další ligový duel slibuje pokračování této vzrušující série. A máme tady poslední ligový zápas, tentokrát mezi Spartou a Libercem. Sparta si v Liberci připsala 4. ligovou výhru posledních 5 vzájemných duelů a navázala na sérii 7 vítězství ve všech soutěžích. Pražané začali aktivně a již v 10. minutě se radovali z prvního gólu. Kuchta našel Kadleřábka, který levačkou přesně namířil k tyči a nedal Koupkovi šanci. Pro Kadleřábka šlo o první ligový gól v české soutěži od května 2015. Slovan měl svou šanci ve 22. minutě, kdy Ghalim překonal obranu a Vindahl jeho střelu zlikvidoval. O 9 minut později přišla po Severočesku velká komplikace. Kyondo nedovoleně zastavil unikajícího Birmančoviče a viděl červenou kartu. Sparta tak získala početní výhodu, kterou dokázala brzy zužitkovat. Hned po pauze necelé 4 minuty po začátku druhé půle Birmančevič po Rinešově centru ve Vápně vyměnil míč s Kuchtou a zvýšil skóre na 2-0. Pro srbského reprezentanta šlo o 4. soutěžní gól v sezóně a první ligový od loňského prosince. Kuchta si připsal 2 asistenci v utkání. Sparta se s 10 brankama drží mezi nejlepšími útoky ligy. Liberec i v oslabení vytvářel šance, ale Vidahl se vyznamenal proti střelám Stranského a Ichy. Hlavatý z 16 mířil mimo, Sparta naopak držela kontrolu. Haraslínovo střelu zastavil Kloubek, Birmančovič nastavení mířil nad a střídajícího Koupka nepřekonal. Pražané si tak odvezli vítězství 2-0 a zopakovali úspěch z posledních vzájemných duelů. Slovan nenavázal na předchozí 3 domácí výhry a Sparta se ideálně naladila na čtvrteční zápas závěrečného předkola konferenční ligy proti FC Riga. Tak jo, i přes menší komplikace myslím, že jsme to docela úspěšně zvládli. Já vám děkuji za shlédnutí tohoto videa. Doufám, že zanecháte like, odběr, případně nějaký komentář a ještě jednou se omlouvám za tady ty moje technické problémy, což logicky nenatáčím a nevěnuju se videoprodukci jako takový, že by jsem natáčel videa, ale doufám, že někdy do budoucna by to mohlo být i lepší, pokud někdy ještě budu zaskakovat. Já vám děkuji, mějte se hezky a za kanál Fotbalový tukec vám přeji příjemný den.